Už od roku 2009 provádí badatelé z Ústavu struktury a mechaniky hornin Akademie věd unikátní výzkum tektonických pohybů na Špicberkách. Pro studium těchto mikropohybů vědci používají speciální přístroj TM71, kterým kromě Špicberských ostrovů už dříve osadili i mnoho jiných míst v Evropě, Americe, ale i Asii a Africe. Jednotlivé výsledky měření vědci pravidelně analyzují už desítky let, v průběhu kterých už několikrát zaznamenali anomální pohyby v masivech, a to i v určitém předstihu před místními velkými zemětřeseními. Díky značnému potenciálu celého výzkumu se v roce 2012 badatelé rozhodli svá měření na Špicberkách rozšířit, a to na družicové měření pomocí GPS bodů. Máme za sebou první měření, takže ty výsledky těch GPS, to opravdu je zatím otázka budoucnosti. Po zkušenostech, co jsme naměřili na těch zlomech, tak počítám, že tak po 2-3 letech by i ty GPSky měly ukázat už nějaké věrohodné výsledky. Kromě měření tektonických pohybů svou pozornost na Špicberkách vědci zaměřili také na obrovská skalní řícení, lemující vysoké strmé svahy, které jsou dosud v geologických a geomorfologických mapách tohoto území označovány jen jako morény. Nakonec jsme se dohodli, že vlastně tam vezmeme naše technologie, geofyzikální technologie, které by nám mohly pomoci objasnit vlastně vznik těchto akumulací. A výsledkem je, že víceméně se nejedná o morény, o zbytky morén po těch ustupujících ledovcích, ale že opravdu jsou to akumulace vlastně ohromných skalních říceních, ke kterým, jak známe třeba z Alp, opravdu po nějaké době, po tom odlednění, tou změnou napjatosti a odlehčením pad těch svahů, tak vlastně potom dochází. O studium dynamiky vývoje svahů na Špicberkách mají zájem i samotní Norové. Zda se ale českým badatelům podaří na Špicberkách svůj výzkum rozšířit i v tomto smyslu, je zatím otázkou budoucnosti. Pomoci by jim mohl vstup do projektu Czech Polar i zřízení České polární stanice. Ta by totiž celý výzkum na Špicberkách zefektivnila a práci badatelů tam zásadně ulehčila.